Udělat čárovou na letiště. Hrmu. Auta prohlávat, vlaky prohlávat. Já myslím, že budeme moc. Dobrý den, vítáme vás u poslechu Studia 3. Tak a máme tady prvního volajícího, s kým se chcete seznámit? S mužem? Ze psem. No, tak předsudky stranou. A je tu s námi mykolog, pan doktor Bedla. A já zpíval dětem houby hou, houby hou. Já se dělám v první levici a pořád jsem na ně zírala. A dál? Mužu! Vysíláme! Lebo spravím ten elektrický rozvoj. To bude hezky. A teď je tu naše pravidelná rubrika Porod na přání. Drobovák! Kdo pak se nám dovolal? Co tady děláte? U co Praha Vyluxo, jo? My ještě vysíláme, ne? Vy jste? Pane řediteli. Chlapci, netlačte tolik. Opatrně. A to je pro dnešek konec. Co ten elektrikář? No, nehybe se. Není mrtvej? Tak to bychom mu mohli nechat zahrát minutu ticha na přání.